zvládl výšku 229 cm a stejně tak olympijský šampion Ivan Uchov. Vítězka zlaté tretry Margarita Dorožonová, rodačka z Ukrajiny, která loni se přivdala do Izraele, a Dorožonová znovu útočí a je to někam do vzdálenosti, kterou atakovala Sunedvilienová, možná i o kousek dál, 64 metry a 56 cm. Další vylepšení izraelského rekordu, který teď předvádí Margarita Dorožonová. Tak v životopise Báry Špotákové je také jeden izraelský titul. V roce 2004 se stala mezinárodní mistryní Izraele, když startovala na otevřeném izraelském šampionátu. No, teď si myslím, že